Na tiskové konferenci po utkání Bohemka Zlín střelec jediného gólu Petr Hronek. Hroňas, jak by si zhodnotil zápas? Zhodnotil bych ho, že jsme dali rychlej gól a pak už si myslím, že jsme hru tak nějak jak zkontrolovali a myslím si, že Zlín neměl ani snad prakticky ani jednu šanci, až ke konci ta hlava. Snad. Teda tak si to tak vybavu a asi tak bych to zhodnotil. Byla jediná myšlenka střílec první při tom tvým gólu? Ty, na to už se mě ptali, ale nedokážu odpovědět. Vůbec nevím, ani takhle zpětně nevybavu si. Prostě mi to přišlo v tu chvíli, že to byl jako asi nejlepší způsob, nejrychlejší a že ten gólman jak mě zbližoval, tak si myslím, že se to povedlo takhle. No. Předcházela tomu hezká akce od dvojce Puškáč Dostál. Křičel si na kluky, že seš volnej? Nekřičel, ale když to letělo na Dostyho, tak už jsem chtěl křičet, ale v tu chvíli, když jsem chtěl mluvit, tak Dosty už mě viděl, takže nic jsem neříkal. Dominovali jste v úvodu, povedlo se vám Zlín něčím překvapit? Tak my jsme si jenom řekli, že na ně prostě vlezeme, že nesmíme být zatáhlí a musíme hrát aktivně. A to se nám podařilo a z toho jsme vytěžili ten gól. No. Myslíš, že jsi si dnešním výkonem pomohl k místu v základní sestavě? To je těžko říct. Šancí bylo dost, nebylo to v závěru trochu nervy? Tak já, jako za mě tady ty zápasy, když vedete 1-0 a nepřidáte ten druhý gól, tak je to vždycky podle mě taky o nervy. No. I když tu hru tak nějak kontrolujete, tak prostě je to o jedné chybě a naštěstí ta se dneska nestala. No. Jaké to je skórovat proti bývalému týmu? Tak má to něco navíc, no, ale jinak, jinak tam není nic jako nějakého. Tak bych to řekl asi. Také poslední domácí zápas se Zlínem si rozhodl vítězným gólem. V září 2018 si zasedal jedinou branku v Dělíšku, co by hráč Zlína. Vybavilo se ti to nějak v souvislosti s dnešním soupeřem? Ty, to vůbec. Ale jako vybavuju si to, že si pamatuju, že jak jsem dal tady gól, no. Ale jako vůbec se mi to nevybavilo. Tak dík. Ne, já děkuju. A spadl mi mobil.